Té je Slavia Hradec Králové oslavila 50 let existence. Oslavy výročí byly celodenní přehlídkou výkonů mladých sportovců různých odvětví. Tak pro dnešní den byly připraveny tři areály Slavie, farářství a městské lázně. Největší sportovní aktivity probíhaly právě na Slavii, kde byl turnaj mixový ve volejbale, v beach volejbale, přátelské utkání našeho týmu kadetů s Polskem, pak tady byly zápasy fotbalu, rugby a souboj měst mládeže házené, plus pro nejmenší byly připravené doplňkové soutěže, hry a aktivity. Například na venkovním areálu Téje Slavia byly k vidění fotbalové zápasy, rugby nebo volejbal. Sportem se slavilo i ve sportovním areálu ve farářství. A protože se ke každým narozeninám přeje, zajímalo nás, co by vedení Téje Slavie popřálo do dalších let. Tak mým velkým přáním je určitě, aby se rozšiřovala členská základna, aby nám sportovalo čím dál více dětí, a druhým velkým přáním, nejenom mým, si myslím, že aby jsme měli novou halu. Veškerá prezentovaná sportovní odvětví si mohli návštěvníci v rámci oslav také reálně vyzkoušet.